Připravíme si vlažný podzimní salát z kysaného zelí, kapusty a karotky s trochou hovězího masa, které bylo uvařené ve vývaru, a my ho následně opečeme v jednoduchém křupovém těstičku. Na trošce kvalitního oleje orestujeme zeleninu podle toho, která je nejtvrdší, tu dáme do pánu jako první. A všechno budeme dělat velmi rychle, aby si zelenina zachovala čerstvost. Jako první přijde na pánev kapusta, po chvilce nastrouhaná karotka, trochu osolíme, vepříme, nakonec přidáme kysané zelí, které jsme vyžímali a překrájeli, aby nemělo dlouhá vlákna. Zelí už je trochu slané, proto zeleninu nemusíme solit příliš. Kysané zelí stačí krátce prohřát, aby nestratilo tupavost. Zeleninu přiklopíme, stáhneme z ohně a necháme krátce dojít. Mezitím si připravíme maso. Hovězí maso na vlažný salát budeme opékat v jednoduchém křupavém těstičku. Potřebujeme vajíčko, škrob, sůl a trochu sezamu na posypání. Vajíčko osolíme, rozšláme a budeme přidávat postupně škrob, dokud nevznikne polotekuté těsto. Uvařené maso přidáme do těstička, opatrně ho uvalíme. Budeme ho smažit v rozpáleném oleji. Aby bylo maso atraktivnější, můžeme ho posypat sezamovými nebo jinými semínky. Osmažené maso přendáme na obrousek, abychom ho zbavili přebytečného oleje. Hotovou zeleninu nadáme na talíř, přidáme kousky osmaženého masa, a podáváme jako hlavní chod s pečivem nebo jinou lehčí přílohou.